Eso vypadá jak Hitler trochu. Skřížený za Slendermanem. Ty pič, držte si koule! Zdareček, sraneček, dámy a pánové, zdravím vás kapitán Peterko u dalšího krásného videa. Dneska tady máme opět hororovku s názvem Under, neboli pod. Ve spodek. Zdravím ve spolek, šáhněte si na spodek. V téhle hře se ocitáme na zaoceánském parostroji, neboli parníku, kdybys nepochopil, ve kterém plujeme, nebo se nejspíš i potápíme, nevím přesně. Každopádně asi se jedná o Titanic, ale autoři této hry to nepoužili nikde v názvu ani v popisu, aby neměli nějaké oplétačky s copyrightem, autorskýma právama a nějaké postihy. A abyste pochopili, proč mám tu čepici, sice je policejní, ale to je jedno. I tak, to značí, že jsem kapitán tohoto korábu, ve kterém to vypadá, že už nikdo nezbyl, všichni šli přes palubu, protože se potápíme. Ale já jsem kapitán to já jsem, takže já tady zůstanu. Kapitán opouští svoji loď jako poslední, mám takový dojem. Myslím, že to bylo řečeno v Pirátech z Karibiku na piku. Dobrý. Velbloud! National Hotel, Cario, Egypt. Jaké bys chtěl cigarety? S velbloudem. To je taky zamklé, všechno je zamklé. Ale tady vyhrávají, tady je ještě nějaká tancovačka. Jo, dobrý gramiáž, ale ono to přehrává tu nálepku. O, do píče, co to je za zvuky? Ta jehla je na nálepce, jak to může hrát? Tady nějaká pozvánka do bradavic, čara kouzel, podobná pečeť. Kurva, ale vypadá to dobře. Jo, to jsme došli, to je naše kajuta. Nemůžete takto kapitána strašit? Brýle se tady válejou na zemi, tady krásný ručňáles. Nebo co to je, pížamo, vole, asi ručňáles. Ústřížky novin. A nikdo nikde. Zatím fresh, vypadá to dobře, vole. Bude tady třeba nějaký dopis na rozloučenou, nebo tak? Joj, fyzika funguje, ale docela bujná fyzika, bych pravdu řekl. Jsem se toho jenom dotkl a létá to tady jak Beyblade, vole, v Bay aréně. Jo, ten klíček potřebuju. No už ho mám. Kde jsem ho sebral, já jsem nic nesebral. Já jehlan. Jehla tady je. Kurva, co to? Oni tady zamkli s jehlanem. Ihla. A jo, ten nějaký doktorský. Doktorská kajuta, dívej se. Shit my panties. Co klepeš? Klepeš řízky nebo na dveře? Potápíme se, vole. Co je? Aha, to jsem měl takto prolézt, jo? Tak a teď se jdu podívat, kdo mě tady prankuje. Kde to bylo? Tady to bylo. A nikdo nikde. Tady si se mě někdo dělá blázny, no tak tam nejdu. Tam budou nějaké přeludy. No tak já nevím, no. Budeme se muset asi nejspíš podívat sem. Tady už se to potápí. Tady už se lodička potápí. Je tady někdo Leonardo DiCaprio? Přivázaný k potrubí? Nebo jak to bylo, už to nepamatuju, musím se podívat na Titanic po dlouhé době, ale to je na 3 hodiny, u toho člověk zachrápe aj. Jejaj, praská to tady. Praskec. No, klíček nemáme, takže zase musíme prohledat nějaké ostatní kajuty. A najít nějaký klíč. Po případě šperhando. To byl ten Leonardo, že? Leonardo už se radši oběsil, vole. Protože nedostal Oscara za tuhle roli. Tady jsme ještě nebyli. Nebo jo? Opovaž se tady na mě někdo vykouknout, vole, mě mrdne. To já vůbec nevím, kde jsem byl a kde jsem nebyl, to je totální bludiště.
No ale tady výdelně, nebo co to je? Ojojoj. Cigaretka. A klíček. Ne, to není klíček, to je taky cigaretka. A tady určitě něco musí být. Tak aspoň. Aspoň večeřu, kdybyste nedali, co? Už tady nic nevidím. Ne, ho tady nevidím. A já ne. Oh fuck. Peklo tě potřebuje. Mně? Why did you kill your comrades, Alexander? I'll answer the call. Ajajaj. To jsem četl v popisku, no, že my jsme nějací doktor. Z první světové, prej. A ocitli jsme se na této lodi. Ajajaj. Můžu opustit tuhle skurvenou místnost, děkuji. Naschledanou. Zase tady někdo prospěvuje. Pošta. Tady máme krabicu s cigánkama, křehkou. To je jenom trubka, aha. Jo, tady je zbraň. To bohužel nejde sebrat. A klíček na posteli. Brzo jsem si všimnul, Leonardo. Co tady zase chcete? Ne. Já jsem kapitán téhle lodi. A ty mě polip koule. Děkuji za pochopení. Fuj, jak ve mě hrklo, jak ve mě hrklo, jak se mě chlupy postavili. Jojojojojojojo. Ano! Southern Pacific Steamships. Ty vole, to vypadá jak Hitler trochu. Skřížený se Slendermanem. Ty pičo, no tak to ale nechceš prostě mět, vole, tak na takové lodi. To já už nechci být kapitán, já končím s kapitánstvím této skurvené lodi. Co? Opusti to, pryč! Opusti můj šíp! Muž přes palubu! Ty pičo. To bude nějaký ten voják, kterého jsem nevyléčil. Za té první světové. A teďka mě tady dělá zlé, dělá mě na potvoru. A nechce mě nechat kapitánovat. Piča, co to? Haló? Už tady není. Peace! Mír, lásku! Všem! I ty tobě! Vojáku! Jo, já musím jako utěkat, jo? Jdeš, nejdeš? Si nejde. No já nevím, kudy? Kudy? Ani hovno! Všecko zamklé, všecko zariglo. Ty jaj. Ochu, tak to ne. To ne. To není vůbec příjemné. Že kam mám jít, vole? Do šachtálesu. Tak už jsme zpátky na opravené lodi. No. Muzika hraje, můžeme si zatrsat. Pěkně.
Není tady nikde voják? Není tady. Tak to je v pohodě. Relačes. Jsem opět kapitánem svého korábu. Mám kocápku náramnou. No jo, krásná naleštěná kocápka. A žádný skurvený polomrtvý voják mě tady nebude dělat problémy. Ne, ne. Akorát jsem asi nějak ochrnul nebo něco, protože nemůžu už chodit skoro. Tady bude jumpscare. Nebude? Tak tady bude. Nesnáším takové dlouhé chodby. No jasný, vole. To nejde za ten rožek. Já tam nemůžu. Ne. A už vyhrávají Andr, unbelievable. Dobrá hra. Globis Interactive, vyženě píšu, rozumíte. Good game za nula price. Jo, tohle bylo zadarmo. Dobrá hra. Fakt dobrá, vole. Dávám tomu 9 bodů z 10. A kolik vy? Šulini. Dejte like, mrkněte do popisku, vínečko cigánek, ptnkms, 15% sleva při objednávce. Pokud je vám 18+, můžete objednat. Pokud ne, máte smolíka, ale na Real Geeku třeba nějaký můj merch. Můžete objednat triko, mikiny, náramky, čepice. Na zdraví, jdu do piče. Čau.